Už jste někdy osobně potkali Marge a Homera Simpsonovi, Františka Koudelku z STS Chvojkovice Brod, Barbie a Piráta Jacka Sparrowa na jednom místě? Že ne? Tak to jste určitě nebyli na diskoplese spolku Drtichy v hruškách, který se letos nesl v duchu slavných filmových postav. Jsme v hrušeckém Hollywoodu. Dneska jsme se rozhodli, že budeme pořádat ples s tématem právě filmových hvězd, takže se nacházíme dneska 20. ledna v hruškách, v tělocvičně základní školy. A myslím, že účastníkům se to hrozně líbí. Hollywood je velkou inspirací a určitě i pro naše tanečníky. Někteří se rozhodli, že teda si vyberou správné ty kostýmy a hnedka je to zábavnější, veselější ten ples. Jsou všichni v maskách? No, úplně všichni ne, ale převážná většina ano. A jak volili Drtichy ten svůj převlek za Barbie? Tak letos samozřejmě byl hitem film Barbie a my jsme využili, přece jenom jsme ženy v těch nejlepších letech, příležitost vyjít si v růžovém, takže jsme si zvolili tu Barbie. Programu předvedli studenti Břeclavského gymnázia Polonézu na netradiční hudbu z Pirátů z Karibiku a většina z nich na plese zůstala tančit až do úplného konce. Dnešní program máme zpestřený o vystoupení, taneční vystoupení žáků, studentů gymnázia Břeclav. A především nás doprovází živá hudba. Překvapením bude dokonce i udělování Oscaru, to jsme ještě tanečícím neřekli, aby nebyli z toho moc stresovaní. A samozřejmě bohatá tombola. Co by to bylo za hollywoodský večer, kdyby se obešel bez udílení prestižních cen Oscar? V hruškách však ocenili ne herecké výkony, ale nápaditost ve tvorbě kostýmu. Ty nejlepší dostali skutečnou zlatou sošku. Tombolu začneme prodávat o 9:30. Kolik bude stát tombola? 50 korun obálka. A v obálka bude vždycky výherní, nebo taky ne? Vždycky ne, máme 200 výherních lístků, takže 850 obálek, tak zhruba každá čtvrtá bude výherní. Hned po Oscarech tak nastal dlouho očekávaný hřeb večera, kterým je bez pochyby vydávání tomboly, která bývá na hrušeckém diskoplese opravdu nabitá krásnými cenami. No já jsem o tom tak přemýšlela, když jsem se dívala na ty hlavní ceny, je vidět, že to asi vybírali ženy, tak jsou to především roboti, kteří nám pomáhají v té domácnosti. No. Takže v podstatě dary pro filmové hvězdy. Ano, samozřejmě, my potřebujeme mít ten čas pro tu slávu. Stejně jako na hollywoodských večírcích bylo i na plese v hrušeckém Hollywoodu plno. Na dnešní ples. Zatím jsme prodali asi 135 lístků plus pořadatelé, jejich manželé, kteří nám se vším pomáhají, takže já myslím, že takových 170 lidí tady bude. A jak jste spokojené? Je to hodně nebo málo oproti normálu? Toto je ples, na který chodí trochu jiní lidi, lidi, kteří mají rádi tuto muziku, nemusí moc asi dechovku, užívají si to, takže já myslím, že účast je dobrá. Naše český domy.